tady zapnu a dám tam sdílení. Možná dcera, viď? Máš dceru? Dvě dcery, no. Tak možná tady občas budou slyšet. Mladě jsou vítaní. Tak já tady ještě zapnu to, aby lidi, když tak sdíleli, jestli mají chuť. Honzo, díky moc za tvůj čas. Hele, jak jsi to říkal s tím Německem, než se do toho pustíme? Tam je jako ta energie. Já jsem totiž z Evropy teďka už půl roku pryč a byl jsem v Evropě asi 2 měsíce a pak jsem se jako cestoval, jo. Jak se tam cítíš? Jak to tam, co tam jako se děje energeticky? Máš to nějak načtený? Tak já jsem, jak jsem říkal, teď jsme týden v Berlíně a nevnímám to tak, že to je o Německu, ale spíš, když většinu času jsme v České republice, tak vnímám, že to prostředí Česka a možná teď trochu rozšířeněji do toho Německa, tak můžeme říct Evropě, že je taková nějaká, kdo je citlivější, vnímavější, tak taková nějaká hustější energie, takový tlaky, bych to nazval, a hodně lidí to zdravotně odnáší z mého pohledu, co sleduju, co vidím. My sami to na sobě cítíme jako rodina a je to pro mě jako vlastně s podivem, že my, kteří se o sebe velmi dobře staráme, takže že nás to vlastně také nějakým způsobem tlačí do nějakých projevů, které by se dali nazvat jako nemocí, a vůbec nechápu, jak to zvládají lidi, kteří se o sebe takhle nestarají, obzvláště třeba ty starší ročníky, vůbec tomu nerozumím, protože a asi to i dost špatně snášejí, co tak nějak vnímám ve svém okolí. Takže je to jakási náročná doba z mého pohledu, z určitého úhlu, a je potřeba být připraven. No. Je to zajímavé, co říkáš, protože jsem dělal rozhovor s Antonínem Baudyšem a ještě s Adou Inemanem, oba dva se jako tak čarují s těmi čísly, víš, a s hvězdami, a oni řekli, že tento rok je opravdu testovací a že zajímavý rok bude 2024, to říkali oba dva, že to je zajímavý. A mě právě, protože to zaujalo, bylo to, že mě píše větší množství lidí. Nějak jsem zjistil, že ta intenzita se zvýšila, kdo mě píšete na Facebook. Jak se cítíte? Jak cítíte to, co řekl Honza? Máte taky takový, často se třeba zmiňuje, mě lidi píšou, že se cítí v takové jako mlhovině. Jako by se něco má stát, jo. Není žádná nápověda, ale něco tak jako jiskří ve vzduchu. Něco. No a tak hele, takový zajímavý úvod máme dneska, netradiční, tak nám napište, jak to cítíte vy, co nás sledujete, diváci. Díky, že jste s námi. Dnešním hostem je Honza Vojáček. Není potřeba nějak dlouho představovat. Honzo, my už jsme dělali několik rozhovorů v minulosti. Já spíš přejdu k tomu hlavnímu. Honza aktuálně bude vydávat novou knihu. Pokud vás zajímá, tak si ji přečtěte. Já jsem vám dal dolů odkaz po toto video. Můžete se podívat, je tam nějaká akce přes Albatros. Umění být nemocen. Honzo, viď? Umění nemoci. Umění nemoci. Ono původně to mělo být, ne, ty si to navnímal asi z minulosti, protože ta původní myšlenka byla umění být nemocný, ale mně se to být nemocný, přestože korespondovalo jako vlastně s tím být zdrav, z opačné strany té stejné mince, tak se mi to zdálo přece jenom takový tvrdý, tak nakonec jsme to změnili na umění nemoci. Umění nemoci. Art of being, nebo art of illness, no, vlastně bychom to mohli přeložit různě. A je to moc hezký název. Je to moc hezký, protože umění nemoci, děláme si to sami, tu nemoc? Jak to je s tou nemocí? To je zvenku, ne? No, je to vlastně, je to téma, který právě vyžaduje takový jako komplexní pohled a vůbec se propracovat k tomu, kým vlastně jsme. A aby to nebyl jenom ten povrchní pohled, že jsme jenom tělo složené z nějakých orgánů, a které se občas jako rozbíjí, občas pokazí a my je teda necháme opravit nějakému lékaři. Tak tenhle pohled chápu, že dlouhou tady dobu byl, ten spíš hmotný, materialistický, a myslím si, že už si zaslouží trochu jako posunout dál, že přece jenom jak se ta úroveň našeho vědomí podle mě zvyšuje, jak těch informací přibývá, tak už dneska si myslím, že se dá na nemoc pohlédnout jinak a na nás samotné, kdo vlastně jsme a tím pádem, co je ta nemoc, protože ta nemoc je součástí nás, stejně tak jako zdraví je vlastně přirozený projev vnitřního světa našeho, pohybu našeho vědomí. No tak
Pokud to tak je, tak přece by si ta nemoc zasloužila trošičku jiný pohled a tím pádem jiný postoj a tím pádem jiný přístup k řešení. A bavíme se tady o chronických nemocích, i když ty akutní jsou taky mnohem zajímavé. Takže právě proto jsem se chtěl na to podívat z té druhé strany, nejenom z pohledu toho zdraví, co je zdraví v souvislostech, ale co je nemoc jako taková a co nám vlastně do života opravdu přináší a co nám třeba se snaží to tělo říci. My se o tom budeme povídat určitě víc. Všechny vás tady zdravíme, děkujeme, že sledujete. Děkujeme za každé sdílení, pokud vás zajímá téma zdraví a vůbec, jak souvisí duše a tělo, budeme si o tom povídat, tak děkujeme. A zároveň za každý komentář, já je procházím po konci rozhovoru, děkuju, snažím se reagovat na všechno a také za odběr, pokud se tady nový. Odkazy na Honzu máte dole, budu rádi se podíváte na jeho novou knihu, aby jsme se mohli zabývat dalšími tématy. A zároveň tam také najdete odkazy případně na moji tvorbu, pokud vás baví tyhle punkový rozhovory, které jsou outsourcovaný, nebo jestli můžu říct mimo mainstream, jak to teď všichni rádi říkají. Nemám za sebou žádného bakalu, nikoho, všechno to, co si dělám, dělám na koleni, ale s láskou pro vás. Myslím si, že důležitější je samotné sdělení než formát, ale bez vás by se to nedělo, takže díky za vaši podporu. A Honzo, mě napadá hnedka ve spojení s tím, co jsi říkal, ona ta východní filozofie je taková peprná, jo? Je tak jinačí maličko. A jsem se tady potkal s Ajánem, což je jeden z mnichů, on to je jako překladu učitel, vlastně buddhistický učitel. A on říkal, že nemoc je taky takovým učitelem, že se snažíme možná na západě někdy jako vyříznout z toho našeho těla, bez toho, aniž bychom k ní měli respekt. A že nemoc, pokud je nepřítel, tak právě nepřítel vyžaduje nejvíce respektu. A že to je jako velmi zajímavá myšlenka. Tak jak to na tebe působí, tahle ta filozofie, a je to schůdný vůbec s procesem léčby? Tak já mám rád právě tvoření určitých mostů právě mezi určitými přístupy, mezi určitými filozofiemi a mezi mimo jiné třeba filozofií a vědou, nebo vědou a spiritualitou, protože to si myslím, že teď v tom 21. století je hodně na vzestupu, že spoustu vědců, které já mám rád, tak vlastně začíná v té vědě vidět tu spiritualitu, což je úžasné. Můžeme říci, že ten mainstream se tomu stále jako ještě brání, považuje to často za pseudo vědecké závěry a tak dále. A mně ten přístup je velmi blízký. Já prostě jsem člověk, který dospěl k tomu, že nevěří na náhody. Tím pádem, když už vlastně jenom řeknete, že nevěříte na náhody, tak se vám otevře pole jako úplně nového světa. Jo? Protože v ten okamžik si řeknete dobře, tak když neexistují náhody, tak v tom případě to, co se mi děje, není náhoda. Nebo například to, s kým se potkávám, není náhoda. To, co řeším v sobě nebo vidím navenek, není náhoda a tím pádem to je úplně jiný svět, protože ten svět naraz ukazuje na nějaké principy, ukazuje na nějaké soustažnosti a jenom je otázka na jaké. A pak vlastně je mi blízký velmi v tomto ohledu ten druhý směr a to je ten přístup takzvaný inside out, to znamená zevnitř ven. To znamená, že vlastně já jsem ten tvůrce toho svého prožitku, toho svého těla v souhře s tím, co můžeme nazvat božskými principy, univerzálními zákony nebo přírodními zákony, jakkoliv komu je to blízké. A když tohle dáte dohromady, no tak pak vám z toho vyplyne, že nemoc teda tím pádem asi není náhoda, asi teda souvisí s nějakým mým vnitřním světem a tím pádem asi mi něco do toho života přináší. A z mého pohledu to, co přináší, není jenom vlastně utrpení a bolest, což s plným respektem a soucitem a ke všem, kteří trpí, tak mám, ale zároveň pojďme se na to podívat ještě trošku více do hloubky. A to právě mi to, co říkáš, s tím sedí. Tak jo, díky za odpověď. A já mám tady první otázku. Jak vidíte dobu postvakcinační? Tak, jestli je myšleno doba postvakcinační z hlediska vakcín na COVID, předpokládám, protože vakcíny jsou tady s námi obecně samozřejmě mnoho desítky let. Mohli bychom se bavit o době postantibiotické, to je další velký téma. Tak z mého pohledu něco se tady za ty roky
odehrálo poslední, řekněme 3-4, a každý z nás může si udělat nějakou vlastní reflexi, může do toho nějak trochu ponořit, do toho tématu, nejenom to přebírat zvenku, z nějakých mainstreamových médií nebo i od alternativních médií, ale udělat si nějaký svůj vlastní pohled, průzkum, vytvořit si na to svůj nějaký názor a nedá se říct jako jednoznačně nějaký závěr, to prostě tady vypálit jako nějaký závěr si myslím, že by nebylo správné. Myslím si, že je to potřeba vztáhnout, aby lidé vnímali, co tedy vlastně za tu dobu proběhlo, jak to na ně působilo a co si z toho odnesli, jak se třeba nyní cítí, jak se mají zdravotně, fyzicky, energeticky, mentálně, a zkusit trošičku třeba udělat si nějakou reflexi, aby si obohatili ten svůj vnitřní svět o nějaký další poznání, protože si myslím, že tohle tím to nekončí. Se obávám, že další výzvy přijdou, tím nechci říct, že musí být nutně takto pandemické, ale myslím si, že se prostě těch věcí bude dít ještě dost. A je potřeba na to být připraven ve smyslu nějaké své vnitřní odolnosti, a aby ta odolnost měla kapacitu pojmout ty výzvy, které přijdou. Takže to je taková moje odpověď, protože ta otázka není jako příliš specifická, takže jsem to vzal taky trošku obecněji. Další otázka na tebe. Sledujete dění kolem kauz Pfizeru? Ano, sleduju to přes ten Project Veritas a další, kteří vlastně jsou takový investigativní novináři, kteří vlastně rýpou do témat, do kterých se třeba mainstreamová média neodváží sahat. Takhle, to není z novýho ve smyslu, že vlastně farmaceutický průmysl je provázen z dlouhodobého hlediska často různými korupčními skandály a střety zájmu. Vlastně pokuty v řádech miliard dolarů byly uděleny v průběhu posledních dekád farmaceutickým firmám za různé ovlivňování a další věci. Takže to prostě není nic nového, to tady je dávno. To, že vlastně Pfizer se chytil jako velmi této příležitosti, která se mu vlastně naskytla, otevřeli se vlastně pro něho dveře této příležitosti skrze pandemii, to je evidentní. Tam to není o černobílém pohledu, prostě já ty černobílé pohledy čím dál více snažím jako vidět jinak, a z mého pohledu něco na tom mohlo být dobrého z hlediska toho, co vytvořili, a něco zase naopak bylo vlastně nepěkného a svým způsobem velmi nemorálního nebo neetického. Na chviličku si vypadl, ale si zpět. Tak, díky moc, Honzo, za tvoje odpovědi. Vandy se ptá, jak se zbavit S-proteinu z těla? 3 dávky v závorce. Tak potřeba říci, že tělo má obrovskou výbavu, jak se zbavovat různých umělých a toxických elementů, protože jinak bychom tady nepřežili, protože to, co se na nás valí, nejenom z pohledu třeba přísad ve vakcínách, ale, a to nemyslím jenom covidových vakcín, ale i tím, co jsme si všichni asi prošli v dětství, tak se toho na nás sype z ovzduší, mraky, možná už postupně i ve vodě, v půdě, je obrovské množství toxických elementů, které samozřejmě se snažíme jako společnost nějak co nejvíc eliminovat, a jako tělesné jako bytosti tělesné se náš organismus snaží zbavovat pomocí svých detoxikačních schopností. Tam jde jenom o to, jak tyto detoxikační systémy třeba podpořit, což velmi jednoduše umí třeba postění se, takže ubrat jídla, umí to saunování, umí to nejrůznější byliny, které působí na játra, takové jako ty hořčiny, nejznámější je třeba ostropestřec, ale jsou jejich spoustu dalších, což zrovna teď období jara je úžasná příležitost, protože jaro je vlastně dominantním orgánem jsou játra. Takže dát si nějaký půstík, podpořit to nějakýma bylinkama
nějakýma solníma koupelema. Velmi dobře funguje glutation. Glutation je úžasná látka, kterou si umíme tvořit a má obrovský detoxikační potenciál podporovat tyto detoxikační procesy. Takže glutation je úžasná biomolekula. Takže možností je spoustu. Tam opravdu jenom, abych to zase řekl z určitého lehce jenom nadhledu, aby lidé příliš se neponořili do toho, že teď jsou nějakým způsobem jako řekněme pokřivení třeba nějakýma látkama z těch vakcín, protože ta psychická nástavba, ta mentální nástavba nad to dělat vlastně stres z něčeho, co se vlastně nemůže změnit ve smyslu třeba, že už to proběhlo. Můžu to změnit v tom, že třeba podpořím ty detoxikační systémy, takže aby lidé zase se sami neuvrhli do přílišného stresu z toho, co třeba udělali za rozhodnutí v minulosti, které už nejdou změnit, a spíš, aby jsme se poučili z hlediska toho, jestli ty rozhodnutí na základě čeho byly, jestli byly na základě strachu, manipulace, anebo jestli byly na základě zdravého rozumu, tak to je tak jako důležité spíš si z toho odnést. Tak díky. Další otázka od Simony Jindové. Jak motivovat lidi k práci na sobě, ptá se. Tak nemoc je obrovská motivace určitě. Právě každá krize je šance na změnu a nemoc mezi to patří rozhodně. Motivovat lidi by se měli především sami sebe na základě svého uvědomění si, jestli je pro ně důležitá kvalita života a jejich zdraví. A pokud pro někoho to je důležité, čili pokud jsou důležití pro sebe, tak souvisí to hodně se sebehodnotou, seberespektem, sebeúctou, no tak o tu motivaci je samo o sobě postaráno, protože já prostě chci žít kvalitní život v rámci možností v co největší odolnosti a nejlepším zdraví, což neznamená, že nikdy nebudu nemocnej, ale znamená to, že se o sebe nějakým způsobem chci starat, chci se zajímat o svůj vnitřní svět, chci se zajímat o věci v souvislostech, a to je to samo o sobě, ta vlastně má ten respekt vůči životu, respekt vůči sobě, respekt vůči tomu, že mám možnost tady být, tak je samo o sobě mojí motivací k tomu na sobě pracovat. Ale to si každý musí v sobě najít sám. Otázka od Luci Jenčíkové pro tebe. Dobrý den, jak moc ano. Je zásadité prostředí v těle stěžejní? Je nazdar! Nazdar, bračice! Tak já začnu znovu. Luci Jenčíková, dobrý den. Jak je zásadité prostředí v těle stěžení pro zdraví a jak nejlépe ho dosáhnout? Díky. Zásadité prostředí v těle. Tak můžeme znovu ještě pozdravit. Je tam ještě někde malá? Nazdar. Už si ji vzala žena, Lotinku. No, zdravím manželku, zdravím tvoji paní. Dobrý děkujeme, den, ahoj. Děkujeme, pozdravím. Ono v těch alternativních směrech často se jako lidé zaměřují na nějaký téma, který třeba je otázka, do jaké míry je skutečně reálné třeba zabývat se zásaditostí, protože ano, dlouhodobě se hovořilo o překyselinosti jako zdroji zánětu a různých problémů v těle. Já bych rád, aby lidé vnímali ten život a životní styl s určitými jako opravdu přesahy. To je můj směr. A tím nechci říct, že když se někdo zabývá třeba hezky a motivuje lidi, provází je s pomocí třeba zásadotvorné stravy k lepší kvalitě života, ale ono se opravdu ukazuje, že to je trošičku jako ještě hlouběji ty principy toho zdraví a že jenom zezásaditovat tělo není to ono, pokud nevnímám právě život v těch souvislostech. Co to znamená? Co vlastně je opravdu zdravý životní styl? Co pro mě znamená zdravá strava? Je to zeleniny víc, je to maso? Jo? A teď si budeme hovořit, že zelenina je zásadotvorná, některá ne. Je maso, že je kyselinotvorné a tak dále. Já si myslím, že je dobré spíš než na tyto izolovaná témata se podívat na ten život opravdu z přesahu a právě z těch principů. Což právě třeba z pohledu zásadotvornosti a kyselinotvornosti se potom to tělo samo o sebe postará, pokud mu vytvořím podmínky pro kvalitní život. A to by měl být náš fokus. Co je kvalitní život? No tak se řekne kvalitní životní styl. Dobře, co je kvalitní životní styl? Co je opravdu pro mě zdravá strava v České republice nebo v současné době v Berlíně v březnu?
Jo, jaká skutečná lokální sezónní strava to pro mě je teď a tady? Kolik spánku potřebuju? A jestli ho mám nebo nemám? Kolik pohybu potřebuju? Protože to všechno rozhoduje o tom, jestli tělo bude zásaditější nebo kyselejší, ale a má obrovské schopnosti si s tím jako vypořádat a tu rovnováhu udržet, pokud z dlouhodobého hlediska budu k sobě přistupovat tak a vytvářet podmínky pro tělo tak, aby fungovalo dobře a kvalitně. Takže já nerad, jak si se zaměřuju na ty konkrétní věci ve smyslu těchto třeba alternativních přístupů, jak zasaditovat tělo, protože to někdy může lidi svést na nějakou cestu třeba, že budou se ládovat nějakýma zásaditýma koktejlama, který víceméně budou nějaký chemický produkt a budou si myslet, jak si dělají to nejlepší. Já si myslím, že ne, že prostě je to opravdu o tom celkovým pohledu na život a na to, jak udržet jeho kvalitu v té komplexní šíři. Krásně řečeno. Tak nám napište, jak to vnímáte, vy to následujete a ještě tady máme otázku, co jsme teda měli od Lucie Jenčíkové. Lucko, moc děkujeme za tu otázku. Další je tady na snadě. Petr Hadač. Psychosomatika a zákon příčiny a následku. Měl by to být jeden z hlavních předmětů na lékařské fakultě? Já si nedovolím tvrdit, jestli by měl být jeden z hlavních předmětů, protože v současné době současného pojetí medicíny by to vlastně smysl nedávalo, protože medicína je zaměřená na hašení požáru a v tom je vlastně ta její doména. Ale pokud bych vlastně medicína se chtěla stát trochu jinou ve smyslu, že by vnímala víc podstatu vzniku chronických potíží a chtěla ji řešit, tak potom by role mysli a psyché měla být na jednom z prvních míst, protože z mého pohledu role psyché je pro chronické onemocnění faktor číslo jedna. A tak to prostě pro mě je. Já jsem k tomu dospěl na základě mých zkušeností, mých nejrůznějších vědomostí a provázení lidí v praxi a není to asi nic nového, i věda dokáže na tohle odpovědět, proč to tak je, proč naše mysl, naše emoce, naše myšlenky hrají tak důležitou roli pro dlouhodobé zdraví. Takže pokud medicína by měla chuť se evolvovat, dostat do evoluce způsobem, že by chtěla řešit podstatu vzniku chronických nemocí, tak by to měl být jeden z hlavních faktorů role mysli pro dlouhodobé zdraví. Tak další je od Lucie Jenčíkové znovu. Pokud onemocní člověk boreliózou, postačí k vyléčení ANTB nebo je nutná i dieta k vyhladovění borelií? Jak s nimi zatočit? Díky. No, zase. Lidé by mohli ode mě očekávat takovou jako jednoduchou odpověď, ale já věřím, že už mě znají natolik, že vždycky se zajímám o ty principy. A na začátku jsme řekli, že nic není náhoda. Nikdo řekne, borelie může být dvojího charakteru, může být akutní borelie, takové to typické, že se na mě přisaje klíště, kde je velký flek a já onemocním boreliózou, anebo chronická borelie, která je velmi zajímavá, že vlastně to není takový jako akutní stav, kdy tam mám ten flek a tak dál, ale jsou tam různé neurologické příznaky, které se potom třeba na borelii svedou takzvaně. A z mého pohledu u těch akutních stádií ty antibiotika mají svoji logiku. A pak je potřeba si říct to B. To je stejný jako s covidem, long covidem a dalšíma věcma, takovýma těma, jako co se potom děje dál v tom životě se mnou. Tak jedna věc je, že antibiotika dost jako intenzivně zasáhnou do střevního mikrobiomu a měl by člověk potom o ten střevní mikrobiom se nějak postarat specifickými pre- a probiotickými kulturami po antibioticích. Samozřejmě i z hlediska stravy může podpořit střevní mikrobiom kvalitní stravou. A z hlediska těch borelí jako takových, tak já vždycky říkám, že v těle se uchytí jenom to, na co tam je, na co tam jsou vytvořené podmínky, na co tam je vytvořené prostředí. Proto právě mimo jiné jedna kapitola v knize Umění nemoci se dotýká tohoto tématu, kdy v minulosti byly dva zajímavé věci,
pan Pastér a pan Bechamp. A jeden říkal, hele, je to tím, že něco chytneš, proto seš nemocnej, když to řeknu jednoduše laicky. A druhý říkal, ne, to není jenom tím, co chytneš, to je tím prostředím, který máš v sobě. A proto se ti něco projeví. A to je můj přístup, to je to, co já jsem, čemu jsem dospěl. Já nevěřím na chycení streptokoka, já nevěřím na chycení prostě viru. Já věřím na to, že tady je všechno kolem mě vždy a vždy bylo a bude. A to, jestli si s tím ještě někdo hraje v laboratořích a mění to a mutuje, to je další věc. Ale nicméně vždycky bude záležet na tom mém vnitřním prostředí, které rozhoduje o tom, co se mi jak projeví. To je prostě můj pohled. A proto ta moje odpověď je taková nepřímá, že já bych to neřešil jenom antibiotiky, jenom vyhladověním, ale pokud by se mi potom z dlouhodobějšího hlediska dál děly nějaké příznaky, symptomy, nějaké únavy nebo čehokoliv, tak bych sám sebe se měl zeptat, jak se starám o svoje vnitřní prostředí a neměl bych jenom chtít mít tendenci hodit to takzvaně na boreli, hodit to na něco dalšího. To je za mě přístup, ne ten, jak nazývám, tvůrcovský, ale spíš role oběti. Jsem oběť boreliózy, jsem oběť covidu, jsem oběť támhle toho. Já mám radši ten přístup toho tvůrce, který se zeptá, dobře, co mám udělat se sebou a se svým vnitřním prostředím, aby vlastně tam nebyla šance pro to, aby se cokoliv uchytilo. Veronika N. se ptá, věříte v bylinkovou léčbu? To jsou takové hezké otázky a nemůžu na ně vždycky odpovědět jenom ano, ne, protože si to zasluhuje zase ten širší pohled. V momentě, kdy zkoumáte, kým jsme, v momentě, kdy vnímáte, co je příroda, jaké má principy, jak funguje, jak vlastně žijeme v určité soustažnosti a souladu nebo nesouladu s přírodou a přirozenými rytmy a zákony přírody, tak v momentě, kdy to začnete zkoumat tohle do větší hloubky, tak je vám jasné, jakou obrovskou sílu má příroda, co nám nabízí, co nám zprostředkovává. A v momentě, kdy vlastně zjistíte, že ta míra toho souladu a nesouladu vlastně s těmi přirozenými rytmy a s přírodou rozhoduje o vašem zdraví, tak zároveň s tím určitě vlastně zjistíte, jaké možnosti nám příroda nabízí, třeba včetně toho, že byliny jsou úžasná možnost, jak komplexním způsobem ovlivnit ten náš systém. A pokud to někdo umí, dostatečně studuje a dokáže být dostatečně vnímavý k tomu, jak byliny fungují, tak pak to může být úžasný nástroj pro dlouhodobou modulaci toho našeho vnitřního prostředí. A jako se vším vždy něco se dá dělat dobře, a nebo do hloubky a komplexně, anebo se to dá dělat povrchně. Tak z mého pohledu, když se bylinky dělají do hloubky a komplexně a vnímavě, tak můžou mít velmi dobrý efekt. Oni ten efekt většinou nemají tak rychlý jako léky, ale mají ho za to o to komplexnější, bez často vedlejších účinků a dlouhodobější. Takže ano, mám rád velmi bylinky a jejich efekt na lidské tělo, pokud jsou kvalitní. Ludvíhová, jak nalézt příčinu nemoci? Tak to je krásná otázka, co si říkáš. Ano, tam mě provází celou moji praxi lékaře celostní medicíny nebo funkční medicíny. Já jsem změnil příčinu na kontext, což kontext jsou vlastně souvislosti, protože jsem zjistil, já jsem taky hledal celou dobu vždycky příčinu té nemoci. Ukažme na tu jednu věc a ta za to může. A já jsem zjistil, že a proto jsem možná také napsal knihu Umění nemoci, protože jsem zjistil, že takhle to možná není, že to takhle možná nefunguje, že se dá ukázat na jednu věc, na jedno trauma v dětství, na boreli, na já nevím, EB virus, na zkažené prostředí, ovzduší, špatnou stravu. Z mého pohledu je to vlastně o tom sebezkoumání. A v momentě, kdy začnu zkoumat ten svůj vnitřní svět, tak začnu vidět ty souvislosti a principy. A ty souvislosti a principy naplní ten kontext té nemoci. To znamená, on vlastně nám ukáže, on nám složí ten obraz a řekne, hele, ta nemoc je přirozená, logický projev toho našeho vnitřního stavu. Tak
čeho všeho se ten aktuální vnitřní stav týká a co můžu vlastně změnit, kam se můžu vydat, jakou jinou cestou, jakými změnami postojů, přesvědčení, životního stylu. A pak zjistíte, že to není o té jedné příčině, ale že to je o té cestě. Tak jak krásně to na východě vlastně často se prezentuje, že cesta je cíl, je to prostě určité klišé, ale u nemoci to z mého pohledu platí taky. Setkáváš se třeba, Honzo, s tím, že některé příčiny určitých nemocí opakují, třeba nějaká nemoc, která se opakuje u tvých klientů nebo u lidí, co ti píšou, a že ta příčina je stále obdobná, i když třeba by se zdálo, že to tam vůbec není, jestli mi rozumíš, že jsou z toho překvapení ti samotní lidi? Jo, to je dobrá otázka doplňující k tomu. To, co mě baví, jako místo té příčiny, tam právě dát třeba vzorce. Jo? Vzorce, algoritmy, tam často vidím na pozadí. Že když třeba přijde někdo s autoimunitníma onemocněníma typu autoimunita, štítné žlázy, roztroušená skleróza, Crohnova choroba, ulcerózní kolitida, kterých je obrovské množství těchto autoimunitních onemocnění a jsou na obrovském zestupu, tak vlastně tam jsou vidět na pozadí ty vzorce, jsou tam vidět ty společné vzorce, které vlastně jsou společné pro a přesahují ten individuální rámec toho člověka. Jo, protože my jsme každý samozřejmě velmi naprosto unikátní, jedineční, nikdo takový už tady nebude, jako si ty a já, prostě není možné, aby i jednovaječná dvojčata nejsou stejná. A tento individuální kontext je velmi důležitý, ale zároveň ho přesahují ty vzorce, ty principy. A ty, když vlastně lidem ukazují, tak jsou často překvapeni, že se v tom vidí, že se v tom nacházejí. A já zase je vidím potom na široké paletě těch lidí s těmi podobnými projevy, s těmi podobnými potížemi. Proto třeba teď jsem i na klinice Endala začal dělat skupinové konzultace, protože to mě ohromně začalo bavit, protože nás se tam sejde, já nevím, 5 chlapů nebo 5 žen, každý z nich je unikátní, každý z nich má naprosto svůj individuální příběh a život, jak to nazývám tím individuálním kontextem. Ale my v té skupině, protože většinou se potkají lidi, kteří mají něco společného, to je zase ta nenáhoda, to je ta synchronicita, to je ta konstelace, kdy vlastně my se tam potkáme na tom jednom místě a ty jejich příběhy se nějakým způsobem doplňují a na pozadí těch příběhů, těch individuálních kontextů jsou vidět ty vzorce, jsou vidět ty algoritmy, jsou vidět ty principy. A to je právě úžasná příležitost, že v momentě, kdy je člověk prohlídne, tak to mu začne skládat ten obrázek té jeho nemoci a těch jeho potíží. Další otázka od Káti. Katky, Katy, povinné očkování u dětí, ano či ne? Proč? Budete očkovat své dítě? Případně na co a čím a proč? Tohle je samozřejmě velké téma, je to velmi citlivé téma a jak já říkám, Matrix a jeho agenti jsou na něho velmi vnímaví, protože vlastně očkování je takovej, a ukázalo se to za covidu, že to je takovej jako jeden z hlavních jaksi pilířů toho Matrixu, jakým způsobem má pocit, že nás je schopen chránit před nemocemi. Já si myslím, že tohle téma vyžaduje zase trošičku jako komplexnější pohled a ten pohled se jeví, že třeba by mohl být v něčem nerozumný z pohledu vývoje společnosti a lidstva za posledních několik dekád, kde samozřejmě vždycky je ta argumentace taková, že tohle očkování vlastně vyhladilo tuhle nemoc a drží pod kontrolou tuhle nemoc a díky tomu nemáme epidemii tuberkulózy a támhle toho a támhle to. Já tomu všemu samozřejmě rozumím, protože mám, věřím, mozek v hlavě a jsem rozumný člověk, který vystudoval medicínu. Zároveň prostě ty očkovací látky a všechny tady tyhle přístupy do určité míry samozřejmě nějakým způsobem ovlivňují to vnitřní prostředí a modulují ho. A někdo řekne, že ho modulují tak, že právě zvyšují šanci na, a to samozřejmě
bude veškerá ta mainstreamová klasická medicína říkat, že to je ten nejúžasnější nástroj, co medicína vynalezla a tak dále. Já to nechci rozporovat, ale jako vnímám, a to je právě to, co se děje ty poslední roky, se to ukázalo jednoznačně, že vlastně není tady úplně jaksi širší paleta diskuze na určitý téma, který vlastně je právě takhle citlivý a kde je to vlastně jako jasný. Jo, o tom přidáme tam další očkovací látku a uděláme z pentavakcíny, uděláme hexavakcínu, prostě jen tak, jo, lusknutím prstů, tam přidáme prostě očkovací látku proti hepatitidě B, která se přenáší krví a sexuálním stykem, aby jsme ji jakože vyhladili nebo něco takového. Prostě a nediskutuje se o tom svým způsobem. Diskutuje se o tom, ale furt ve stejným jako rámci. No to je přece jasný, to je to nejlepší, pojďme děti naočkovat vším možným, co existuje a to je ta nejlepší ochrana proti všemu a je to prostě výborný nápad. Chápu ten pohled a já prostě to vidím ještě trošku jinak a mám takový pocit, a to je zase, řekne se, že spolu, že nejsem doktor, že nejsem vědec, že nejsem prostě, já nevím, expert na očkování a že tady prezentuju nějakou dojmologii. Prostě ano, spousta věcí se nedá vysvětlit, spousta věcí je na úrovni pocitů a můžeme říct, že to je blbě nebo dobře. Prostě já mám pocit, že se rodí čím dál citlivější a vnímavější děti a že bychom měli s tímto ohledem k ním přistupovat. A myslím si, že jako jít cestou neostále je proočkovávat víc a víc něčím dalším a dalším, že možná není ta správná cesta, i když se to prostě agentů Matrixu nebude líbit a možná to nedává jako z pohledu vědy hlavu a patu. Nicméně s tím to, co já říkám, proto to tak říkám ze široka a ne úplně konkrétně, protože prostě je to velmi citlivé téma, který já naprosto chápu, že je kontroverzní pro spoustu lidí a medicína se s tím jakoby nemaže, jo? Ona prostě řekne, je to nejlepší řešení a když řeknete dobře, ale narůstá nám dětí s potížemi neurologického charakteru, ADHD, prostě autismu a medicína řekne, to není tím. Jo, a je to. Prostě udělá se studie nějaká, nějak se něco srovná, něco s něčím a řekne se, no nevychází, to není to tím. Dobře, nemusí to tím být, ale podívejme se teda na ten život trošičku víc do hloubky a možná trošku ve větších souvislostech. A já neříkám, já jsem nikdy nikomu neradil, aby své děti neočkoval. Prostě já si myslím, že přece jenom ale bychom měli mít právo se rozhodnout v určitých otázkách. A prostě někteří rodiče, kteří třeba zažijou to, že i po očkování to dítě je nějakým způsobem postiženo, poškozeno a vlastně stále je nuceno do dalšího očkování, tak to mi připadá úplně jako bizarní. Jo. Stejně tak to bylo i vlastně s covidem, jo, že vlastně lidi prodělali covid a hned vlastně byli zase tlačeni ještě do očkování. Jo. To jsou takový jako bizarní za mě jako přístupy, které mě prostě logiku nedávají. A proto já zatím hledám nějakou svoji cestu a chápu, že pro lidi je to složité, protože jsou lajkové a nedokážou se v tom tématu zorientovat. Stále mi píší, pane doktore, kde já si to mám nastudovat. Jo, jak to nastudovat, to téma, když na jedné straně máte jeden tábor, který bude říkat, vy jste blázni všichni, antivaxeři, jo, prostě. A pak bude druhý tábor, který bude říkat, tady ale existuje velké množství jako dětí, který to třeba může poškodit. Jo? A to je pořád něco za něco a proto na to odpovídám takhle ze široka a nekonkrétně, protože prostě vím, jaké to vytváří vášně a nechci jako být ten, který někoho chce nějak zásadně jako ovlivňovat, protože lidi mají tendenci dělat ty věci podle někoho a ne podle sebe. Takže takhle. Radek Jurtík se ptá, Honzo, dokážete si představit, že byste emigroval s ženou i dětma z České republiky, například před válkou, když by to znamenalo záchranu životů? Udělal byste to? Zase další, že jo, máme samé citlivé témata. To chápu naprosto, že ta doba tohle vytahuje ty,
tyhle otázky citlivé. Já bych to určitě udělal, protože prostě přesto, že mám rád Českou republiku, je to můj domov, ale rozhodně válka je vždycky hra mocných, kterým absolutně nezáleží na lidech. Je to vždycky výsledek her, který hrají psychopatové a sociopatové jako na jako monopoly. Oni to berou prostě, že mají nějakou deskovou hru, kde obětujou levý křídlo, pak obětujou pravý křídlo a ten obyčejný člověk má jít vzít jako kulomet a jít střílet do palice druhého člověka. Jo. To prostě je absolutně bizarní jako záležitost, která jako v civilizovaném světě na určité úrovni vědomí nemá mít žádný místo. A někdo řekne, no tak vy nebudete bránit svoji vlast, vy nebudete bránit svoji rodinu. Hele, když by někdo přijel před můj dům a já bych jako měl po ruce něco, tak bych se jako bránit šel, ale do té doby, kdy budu mít šanci jako z toho uniknout z této hry, těchto mocných elitářských prostě parazitů, tak to udělám, protože prostě já nebudu figurka v jejich jako hrách, jo, to prostě na mé úrovni vědomí vzít do rukou zbraň a jít tam nějakýho druhýho frantu střílet do palice, jako mi připadá opravdu absolutně bizarní záležitost v 21. století. A chápu, že možná jako to bude znít zvláštně pro mnohé, ale prostě ano, vždycky budu chránit svoji rodinu, budu chránit sám sebe, budu chránit svůj život, ale zároveň to budu dělat způsobem takovým, který nebude jako zabíjet druhýho nešťastlivce, který je zase jenom součástí nějaké hry, prostě někoho, kde sedí někdo v teploučku, bere miliardy dolarů prostě zleva zprava a rozhoduje o tom, jako koho kam poslat jako na smrt. Takže já ve chvíli, kdy to tak ucítím, tak rozhodně balím kufry s rodinou a mizím někam, kde prostě doufám, že ještě nějaká úroveň lidství a vědomí je taková, že jako střílet po sobě kulometama jim třeba nebude dávat na tom místě smysl. Teďka, Honzo, hodně běží veřejná debata, nebo veřejná, no v různých sociálních bublinách, že jo, a ohledně mobilizace, ohledně těch záležitostí té hry, jak tady říkáš, mocných. Jak ty třeba na to dopadá tahle debata? Vnímáš ji, nebo to dáváš úplně stranou? Někteří lidé říkají, jo, je dobře, že tam jedou do poslední dechu, že bojujou, a někteří lidé zase naopak by uvítali to, kdyby to nepokračovalo, ať už třeba ze strany Ukrajiny, když to Rusko třeba má k tomu různý důvody, nechce třeba se vzdát. Někteří lidé zastávají zase ten názor, že by to mělo být podpořeno více námi, že by jsme tam měli více prostě jako jít do boje, více mužů by se mělo přihlásit, že by se mělo zapojit. A jak to ty vnímáš celkově ten konflikt a tu debatu veřejnou, nebo v těch sociálních bublinách? Jde to mimo tebe, nebo to sleduješ? Jak se tomu stavíš vnitř? Jde to úplně mimo mě a ten hlavní důvod je, samozřejmě, že něco vnímám, nějaký přicházející informace, ale jde to mimo mě z jednoho prostého důvodu, že absolutně nemá ten běžný člověk, ten běžný jako občan, který žije ten svůj obyčejný v uvozovkách život někde prostě v nějakém státě, nemá šanci vidět do podstaty těch her. Nemá absolutně žádnou šanci. To znamená, že vytvářet nějaký představy o tom, že vím, co by mělo jak být, je absolutně jako lichá. A proto já se do těchto debat vůbec jako nechci pouštět a vůbec to jako ani nějak do toho nevstupuju, protože to je absolutně jako bez šance, jo. To je bez šance, tam jediný, co je možné, je jako já jako individuální bytost svojí úrovní vědomí, svým úrovním poznání, své úrovně nějakého svědomí, morálky, etiky, já nevím čeho všeho, nějaké integrity, konzistence, něco, můžu udělat nějaké rozhodnutí na základě toho, kým teda aktuálně jsem. A já jsem člověk, který maximálně ve své mysli bude podporovat mír mezi lidmi,
To znamená, já nevím, jakým způsobem lze v nějakém konfliktu dosáhnout míru do podoby takové, kdy nemám absolutně žádnou šanci, na jakých úrovních se ta hra hraje. Jo, vůbec netuším, komu, o co přesně tam jde, protože prostě to, co my vidíme, že se prezentuje, že tam o to jde, tak to je za mě o 25 pater někde jinde, kde to ve skutečnosti je, ty hry. A proto vlastně já nemám šanci jako se k tomu nějak postavit. Protože když budu řešit sebe, budu řešit svoje zdraví, budu řešit svoji rodinu, tak mám dostatečné informace k tomu se rozhodnout. Rozhodnu se na základě svého nejlepšího vědomí a svědomí o sobě, o své rodině a o tom, co se dá nazvat sféra vlivu. Ale o ničem dalším já nemám šanci rozhodnout, jo? Protože to jde úplně mimo mě. Takže já z tohoto hlediska mám absolutní soucit s veškerým utrpením, smrtí a všemu, co se děje nejenom na Ukrajině a Rusku, ale všude možně jinde po světě, protože válek se děje spoustu a je to hrozný, je to prostě bizarní záležitost pro úroveň vědomí v 21. století, a která prostě pořád mi nejde na mysl, jak je to ještě furt možný, ale je to možný a musím to respektovat a zároveň svojí myslí se nenechám vtahovat do této hry jako pěšák, protože prostě toto není můj život. Jo? Ať se lidi podívají na ten Matrix znovu, ať se na něho podívají, pořád o něm mluvím, všichni o něm mluvíme, prostě první díl Matrixu, takhle to je. Prostě Matrix je vytvořený konstrukt, do kterého jsou lidi vtahováni, manipulováni, aby vlastně ten pyramidální systém těch mocných, toužících po moci a ovládání lidí, tak aby se udržel. A součástí toho jsou konflikty, jsou války, jsou různý manipulace, jsou různý diverzní akce, jo? Nord Streamy, támhle to, je to pořád ta stejná prostě hra těchto psychopatů. A já téhle hry se absolutně nehodlám účastnit. To znamená, jako jít střílet ruského vojáka, jo, když je to taky jenom kluk, který se nechal zblbnout, jo, to je všechno, je to zase další zmanipulovaný kluk, tak co já se nechám taky zmanipulovat, abych musel vystřelit mozek z hlavy, jo, prostě šílenost, kterou absolutně nehodlám hrát. Díky za tvoji otevřenost. Baru Holišová, jak vidíte vývoj našeho lékařství? Děkuji. Tak já věřím v to, že ze spodu ta poptávka těch lidí, kteří se začínají více zajímat o své zdraví komplexně, ne, samozřejmě majoritní část bude vždycky ti, kteří zatím to tak se jeví, kteří budou chtít to řešení zvenku. A to se dá chápat, že díky tomu ta medicína bude stále spíš tou medicínou symptomatickou, než aby šla potom po té podstatě vzniku nemocí komplexněji. Ale věřím zároveň, že to množství těch lidí, kteří se o věci zajímají víc ze široka v souvislostech principiálně, bude přibývat a věřím, že díky tomu možná i ta lékařská praxe se tomu bude trošku přizpůsobovat, protože přece jenom lékaři jsou taky jenom lidi, taky se zajímají třeba více o život, o sebe, o svoje zdraví, o svoje prostředí, o svoje okolí. Takže věřím, že medicína trošičku zjemní z té hrubohmotné na takovou trošičku jemnější v tom, že bude více vnímat ty přesahy, bude více lidi motivovat k zdravějšímu životu a díky tomu třeba se nám podaří překlopit ten stav do podoby, že nám přestane narůstat počet chronicky nemocných lidí, který jenom stále řešíme novými a novými léky, ale že třeba ten život uchopíme právě trošičku už jinak, a to svoje zdraví. A věřím, že lékařství, medicína, že se tomu taky trošku přizpůsobí, i když tam to jde jako velmi pomalu, protože tenhle současný model vlastně se jeví, že pro všechny win-win, protože lidi odezdávají prostě svoji zodpovědnost lékařům, ti je nějak léčí, je to zajímavý biznis a vlastně to nějak funguje, takže vlastně ta tendence to někam posouvat moc není, ale věřím, že trošku přece jenom bude se to zjemňovat.
Dagmar Hořínková. Česká obchodní inspekce na Mátkově testuje potraviny. Testovala a testuje nějaká laboratoř na Mátkově obsah a kvalitu vakcín? Tak oni se dělají, já do toho nevidím úplně do hloubky, ale vím, že se objevily nějaké i šarže vakcín, které se stahovaly, protože obsahovaly nějakou chybu, teď nevím, jakou přesně, jestli tam ta účinná látka byla ve menší míře nebo něco takového. Takže myslím, že ta jako kvalita toho produktu nějakého se rozhodně důsledně testuje a ověřuje. Tam jde o to jenom, že jsou nějaké látky, které jsou sválené a které jsou obsaženy v těch nejrůznějších lécích, léčivech, vakcínách a ten standard by měl být samozřejmě dodržen. Otázka je prostě, co ty všechny látky tam obsažené, které jsou součástí toho standardu vlastně v tom těle ve skutečnosti dělají a to prostě už je často taky dost velká neznámá. Obzvláště pokud samozřejmě ještě navíc každý jsme jiný a každý na to budeme reagovat jinak. A ten, jako ukazuje se, že některé ty testy a studie, které dělají ty farmaceutické firmy, tak občas trošičku jako se přibarví nebo se ty některé nepohodlné třeba informace, údaje trošičku vyfiltrují, jemně řečeno. Takže takhle to v současné době je a na nás vždycky je, aby jsme jako navnímali sami sebe, aby jsme navnímali, co má pro nás hlavu a patu a zkusili udělat nějaké rozhodnutí, protože zatím, a doufám, že tak zůstane, tady tu svobodu stále máme se rozhodnout o svém těle ve většině případů sami. Jana Pavelková, je pravdou, že byly 3 druhy očkovacích vakcín proti COVID-19? To nevím, co je tím myšleno. Byly různé firmy, které dělali různé samozřejmě svoje produkty. A některé byly založeny na té bázi mRNA, některé na jiné. Já nechci si hrát na odborníka na vakcíny proti covidu, protože prostě jim nejsem. A spíš zase se na to dívám z nějakého nadhledu než detailu. A na základě toho nadhledu jsem si udělal nějaký svůj názor na to všechno. Pro sebe hlavně. A tak to by to měl asi udělat každý. I když chápu, že lajkové ten názor mají těžký si udělat často, kteří. Ale tak to je, tady ten život se tak tady hraje, prostě dostáváme nějaké nabídky, pobídky, nějaké výzvy a je na nás, jak se s nima vypořádáme. O tom to asi tady je, aby jsme se v tom životě lépe a lépe orientovali, aby jsme se lépe orientovali v sobě a aby jsme se lépe orientovali v těch principech a vzorcích, které vlastně se tady hrajou a myslím, že v těch posledních letech se obnažily úplně dokonale a nevidět je už víceméně dneska vyžaduje poměrně významnou slepotu a určité opravdu jako tu hlubokou disonanci k tomu, což vlastně je ten princip odmítnutí toho, že co jde úplně jako proti mýmu přesvědčení, tak přece nemůže být absolutně žádná pravda, tak jinak už je to vidět naprosto jasně, o co se tady hraje, podle mě. Děkuju moc, Honzo, za tvojí otevřenost. Sledujete rozhovor s Janem Vojáčkem, což je lékař celostní medicíny, jestli to říkám dobře, Honzo. Dá se tak říct. A zároveň také autor několika knížek a bestselleru. Jinak odkazy máte dole pod tímto videem. Děkujeme za vaše otázky.